Není, malé. Máte ten igelit? Vlastně. Ne, je na pokoji. Chceš na pokoj? Nevezmem ten igelit ještě pak. A co? Vlastně Makej, Proč to natáčím. nechce? Hej, tak na to prdíme. Já jsem to přežila i semka bez toho. Já jsem tady jako v pyžamu. Ty Makej. Au. Hej, házím klíče. Jani, chytej, ty jsou vaši, vy jste je tam nechali. Hej, to máme nechat ve dveřích, ne? Ne, nemáme. Ne, to se dá. Ale. Ne, ale ne. Tak já jdu. Máte někde naše klíče? A já. Tak, pokud tě tam nenechala. Jo, má je. Každý tam nebudeš, já natočím tebe. Týr. Je nějaký ksich. Lucinka! Já mám narci. Dej, hazej. No daleko. No já už jsem sem. Já jdu poběhnout si. Juja! Jo! Míšťa! Nebo tam někde na No ty nedávaj pozor. Janča! Ahoj! Já nevím, jestli mám. Janča druhá! Káťa! Danča! Nikča! A ještě tam nemám nikoho. Nemá. Káťa! Sebe to natoč. Teď to natočíme na Terka! Terry! Čau! Čau! Na sebe to natoč. Lucinka!